Krásný den vám přeje Easy Trader. Pojďme se dneska v rychlosti podívat na jeden můj poslední trade výdělečný a dále pak na takovou sumarizaci toho, co se děje. My tady před sebou máme na mém účtě vlastně Easy Tradera, tady máme několik, několik titulů. Jenom v krátkosti Great a Smith Micro nám běží vys moje předchozí videa. Corsair a Uber Technologies máme zadaný příkazy, tam pořád platí ta strategie a vlastně ty pohledy, který jsem dával. A mě, by dneska, nebo mě, mě, dneska bude zajímat Central Puerto, na kterým jsem vlastně Včera, kdy ku podivu teda byly i o, o velikonocích se pracovalo v New Yorku, takže na tomhle na tom instrumentu Central Puerto jsem realizoval zisk nějakých 12 amerických dolarů. A dávám to sem výjimečně, protože to je vlastně z toho druhého, to znamená investičního účtu, kde mi běžejí ty ty akcie dlouhodoběji, ale já jsem se prostě rozhodl zavřít tuhle pozici a dneska vám chci říct proč. Jo. Takže pojďme se, pojďme se, na to podívat blíž. Samozřejmě jako ten zisk je příjemný, je to něco motivujícího, ale já jsem tady vlastně v pohledu na to Central Puerto, což je argentinská elektrárenská společnost, zaznamenal trošičku jako jiný Pohled, protože jsem vlastně do, do takový té tradiční, do toho rozřezání toho trhu, tak jako vlastně na tom týdenním uh, grafu dělám, tak jsem si tady ještě jako promítl jako velice zajímavou, zajímavý ukutvení, takhle jako ze dvou stran a tadyhle potvrzený znovu. Obavíme se teda samozřejmě o technické analýze a potvrzený i na druhé straně. To znamená, že se tady pohybujeme dost jako zjevně v určitém vzestupném cenovém kanále. Ehm. Já jsem, já jako celkově, tak asi jako dneska každý uvažuje o těch trzích na mnoho způsobů. Jsou prostě stovky, možná tisíce různých jako videí a Instagramových příspěvků, je spousta godů a spousta odhadů. Velké banky dělají odhady a ono většinou je to úplně naopak, než, než oni to odhadují, takže bych se na to dával hodně velký pozor. Každopádně, můj celkový pocit je, že a nechci tady jít do nějakého politikaření, ale že se nějakou dobu budeme ještě jako probírat z, z problémů, které vlastně jako vznikly covidem a hlavně ekonomicky, to znamená vlastně tím takzvaným načištěním peněz který se vlastně dali do oběhu, ty většinou skončily na trzích a my jsme poslední dva roky, že jo, ten rok 20 a 21, prostě to byly obrovské rakety nahoru. Teď tady máme nějakou inflaci, zřejmě bude nějaké vyfokování bilancí a hlavně zvyšování úrokových měr, protože inflace, bla, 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 to všichni známe, nemá cenu opakovat. A všichni teda se uchylují do toho bezpečí, to znamená ideálně nějaký ETF -ko na S&P 500 nebo, nebo energetika a tak dále. A mě to energetika, což je právě to Central Puerto, <kly> připadne už taková jako lehce podezřelá, už se mi to nelíbí. Myslím si, že to bylo fakt zajímavé, jestliže to někdo uh, odhadl před třeba dvěma lety, možná maximálně před rokem. Ale teď už neříkám, že bych z toho nutně vystupoval, samozřejmě cena ropy, podle které se to více či méně všechno řídí, protože ropa potažmo rovná se plyn a, a potom vlastně i nějaké další komodity, tak, tak jako může růst. Samozřejmě nikdo neví, kde ropa bude za, za nějaký čas. Navíc se domnívám, že s tou ropou jsou i velikánské jako machinace, že prostě OPEC, OPEC+. Plus, Uh, americká vláda, čínská vláda a tak dále si prostě vytvářejí prostě různý scénáře, který se jim hodí. Takže tady bych rozhodně nešel do odhadu toho, kam půjde ropa, i když všichni si myslí, že asi víš. Jo. Ale mě to prostě opravdu tady už jako takzvaně jako trošičku, hm, dá se říct, jako zasmrdilo tady tím tím vrcholem. My jsme tady, hle, znovu připomínám, které udělali už na tomto instrumentu Central Puerto, jsme tady udělali ten ziskový trade. A Fakticky, fakticky, my se tady jako pokoušíme dál o nějaký průraz. Ono by to celkově dávalo smysl vlastně se vlastně podívat nahoru v rámci toho kanálu zhruba jako někam k té úrovni jako pěti dolarů, což by bylo takový jako fakt jako hezký ping-pong. To by, bylo, to by bylo dobrý. To znamená, že tohle je jako jeden scénář. Tady by bylo lepší to držet. Já tady ale současně vidím vlastně tu, tu nejistotu, takovou tu, tu roztřesenost toho trhu a i když se toto může stát a já na to připravený jsem a budu o tom mluvit za chvilku, co bych jako se s tím potom pracoval, tak uh, pořád tady je ten scénář vlastně toho návratu na tu bázi, ona to možná nemusí být úplně báze, ale když se podíváme na ten rozptyl tady, tak dejme tomu tady máme nějakou takovou... Uh, Středovou linii, takovou kontraktní linku. To znamená, že určitě takový ten nákup někde. Tady jsme, dejme tomu, na 3-2, Možná, možná i malinko níž, kolem třech, prostě tři, tam už je to celkem jedno, dejme tomu tři, tři, jedna, tři, dva. Bych to nakupoval v případě, že bych se domníval, že tady prostě jedeme tuhle pohádku, to znamená prostě dvojitý vrchol a čau, jo, jako pěkný prostě. A tady se prostě budeme zase rozhodovat, co bude dál, jestli, jestli si sáhneme dolů, nebo jestli naopak si vylítneme nahoru. Všechno je tady možné. A já tady jsem připravený tak, že v momentě, kdy uvidím, že ten trh, který jsem teda teďka si zavřel na tom investičním účtu a vlastně teda nemám na tom Central Portu otevřenýho nic jiného, protože vlastně jeden ziskový obchod jsme realizovali na tradingovém a jeden na investičním účtu, tak je mi to fuk, protože v momentě, kdy uvidím, že ten trh tady ztrácí sílu a že mi začíná padat dolů, tak vlastně to budu vnímat jako technický obchodník, že se mi tady naplnil vlastně ten dvojitý vrchol, o kterém jsem tady mluvil. A <coughs> budu se snažit ten, ten trh chytit teda někde kolem těch tří, možná lehce nad těma třema. Takže to je vlastně jako první scéna, docela jednoduchý. A docela jako primitivně, v momentě, kdy ten trh tady prostě bude třeba ještě chvilku poskakovat, bude tady děsit, nějak strašit, ale potom to nakonec jako narve někam k těm pěti. A tudíž mě potvrdí, že vlastně nejsme v tom setupu, toho vlastně dvojitého vrcholu, ale že naopak jedeme technicky jako setup toho vlastně to, toho stoupajícího cenového kanálu, což je teďka důležitý, právě která z těch realit jako bude, bude opravdu reálná. Tak potom by mi to nevadilo, potom v momenti, kdy to mi to půjde nahoru, tak si počkám. Čekal bych, že někde okolo pěti se budeme odrážet, že tam vlastně po poměrně dlouhém stoupání, jo, tady je potřeba si uvědomit, že jako takhle dlouho budeme stoupat, což vlastně ten trh, jako on to umí, jo, on to umí, ale potom většinou, většinou prostě jako koriguje. Takže tady bych potom čekal korekci a buď ta korekce by byla jako poměrně dost rychlá, to znamená, mně by se tady zase líbila nějaká ta cena tadyhle okolo zhruba třech a půl, to znamená, že bychom takzvaně spadli, a ten ping-pong by mi tady fungoval. A nebo, což ten trh velice rád dělá, že by jako trochu popad, potom by šel nahoru, tady by mi vytvořil prostě takovou vlastně meziformaci, třeba dvojitý hodná, tady by zase ještě chvilku zavloval, jo. A vlastně by se mi potkal s tou dolní hranou toho kanálu zhruba na úrovni 4 dolarů někde tady. Jo. Takže pro mě, jak vidíte, jsou vlastně důležitý tyhle ty body. Jo. Vlastně tenhle ten horní, někde kolem pěti, tenhle ten dolní, kolem třech a půl, nebo pokud to bude pomalej, kolem čtyř. A jestli jsem to správně vysvětlil a jestli teda jste to správně pochopili, tak vlastně teď jde jenom o to, jestli ten trh se rozhodne jít ještě kus nahoru a potom se buď zřítit, anebo jít postupně do strany a odrazit se trošičku dál, anebo jestli se vlastně zřítí rovnou. Proto jsem z toho vystoupil, protože se mi v tom nechce dál zůstávat, nemám totiž, jak vymyslet nějakou další novou pozici při zachování té současné. Je tady příliš velký riziko, že vlastně padnu tam, kde jsem zhruba někde kolem třech, otevíral vlastně tu pozici na tom investičním účtu. A mně se toho vlastně nelíbí. Mně se nelíbí, když. A musím zbytečně, když jako to, to, není úplně nutné, a já musím zbytečně jako trpět, že jdu jako do, na nulu nebo do ztráty tam, kde jsem vlastně mohl mít zisk. Vidím to u řadu, řady svých kolegů, kteří jsou většinou hodnotoví investoři, já si jich vážím, sám se tím velice jako, sám taky jako zaobírám, inspiruju, hodně si probírám u um, Uh, účetní závěrky, hodně si probírám uh, účetní rozvahy a vůbec celkový jako vlastně finanční, <coughs> finanční zdraví firmy. Nicméně uh, nějak zejména v současné době, která mi připadne jako hodně turbulentní a volatilní, tak mám pocit, že klidně další rok, dva, déle bude výborný prostředí spíš pro vlastně tradingový jako vlastně obchodování, než to investiční, protože si myslím, že ty trhy se s náma budou děsně hrát a že bude strašně moc jako děsivé zpráv a úžasných zpráv a, a, a různý hrátky a různý guruové a, a tak dále. A nechci, a nedomnívám se, že jsme jako v prostředí minulosti dvou let, kdy vlastně permanentně rosteme i třeba s nějakýma krátkýma Korekcema a kdy vlastně, když v tom zůstanu, tak buď za rok nebo za tři každopádně vydělám. Já si myslím, že tady klidně se za tři roky můžu vrátit hluboko pod nulu, na nulu nebo hluboko pod nulu. A připadne mi nemoudrý prostě nerealizovat ty zisky, pokud jsou aspoň těch tisíc dolarů nebo 12, 15, 2000. Mám pocit, že takovýhle obchody klidně se dají udělat jeden, dva nebo tři. Samozřejmě pokud by člověk potom ty loty zvýšil, což já bych v dalších letech plánoval, tak už jsme zase trošičku jako na, na, jiných částkách je to zajímavější. A mm, samozřejmě budu rád držet uh, některé obchody dlouhodobě, klidně opravdu dlouhý roky, ale nedomnívám se, že teď je na to ideální doba a nedomnívám se, že, tanto, že vlastně tenhle ten instrument uh, je k tomu teďka připravený. Protože, je, je protože vlastně ten, ta, ta, realita toho dvojitého vrcholu je tady tak, tak silná, že ji nemůžu ignorovat a rozhodl jsem se s váma teda podělit o tu možnost, kdy tady mám vlastně tuhle tu šipku připravenou, která ukazuje, že pokud rychle spadneme potom tom, co vlastně převáží ten pattern toho dvojitého vrcholu, tak bych nakupoval tři, kolem třech, zase zhruba za těch 5000 dolarů, a nebo pokud jako půjdeme nahoru, nechal bych to tady odrazit, buď jako rychlým pádem k někam ke 3,5, nebo nějakým pomalým takovým pádem a šouráním někam ke 4, a to bych jako znovu nakupoval. Takhle já bych se cítil bezpečně, takhle by mi to připadlo přirozený, takhle mi to připadne i jako v v nějakých souvislostech vůči aktuálnímu dění, politické situaci, ekonomické situaci a tak dále. Takže toto je to nastavení tohoto instrumentu, tedy CEPO, na, na, na New Yorkské burze. A věřím, že by to pro vás mohlo být zajímavé. Není to investiční doporučení, je to prostě jenom, jenom sdílení nějakého mýho pohledu na trhy. A mám teda radost z toho, že se vlastně včera podařilo realizovat ten zisk, těch 12 dolarů, což zase po odečtení nějaký 15% daně jsme plus minus nějakých 23 tisíc korun. Je to fajn, prostě mít je v kapse a, a jít dál. Nemá smysl podle mého názoru aktuálně jet v nějakých chimérách a nechat ty trhy hypovat nahoru a, kr, a vlastně naopak krachovat dolů a jenom se tak na to pasivně dívat. Samozřejmě někdo je tak, třeba na to nemá čas, nebo se nechce ty věci naučit a pak mu nic z nezbývá, ale myslím si, že pokud nás jako zajímá technická analýza, pokud nás zajímají i základy fundamentální analýzy a jsme ochotní tomu prostě pár hodin týdně věnovat, tak máme daleko větší šanci vlastně zúročit svoje finance. Tak to vše, přeju vám pěkný den a ať se vám daří.